Dobrý večer. Prodloužený víkend je za námi a někteří z vás jste už dnes museli do práce vydělávat peníze. A pokračovat v tom můžete dál, s tím rozdílem, že peníze budete tentokrát vyhrávat. Za malý okamžik se pustíme do losování číselné loterie Euromiliony. Je 7.7. ideální datum na to, aby padla nějaká slušná výhra. A pokud i vás šťastné sedmičky v datu zlákali a vsadili jste si, věřím, že jste udělali správně, protože v této hře můžete vyhrát nejenom stovky, tisíce, ale i miliony. A pokud se vám zadaří v prvním i ve druhém osudí, vyhrát můžete jackpot, ve kterém je 71 milionů 300 tisíc korun. Mně už nezbývá nic jiného, než vám popřát hodně štěstí. Losujeme 7 čísel z 35 a vše za přítomnosti státního dozoru a notáře. A první z nich je 5. 35. 8. Dále tu máme číslo 7, 4, 14 a ještě jedno, 27. Připraveno je i druhé osudí. V něm losujeme jediné číslo. A je to 1. Teď už nás čeká jen eurošance. Vyhrát v této hře můžete, pokud máte vsazeno a hrajete právě tuto hru. A pokud se vylosované pětimístné číslo bude shodovat s vaší sázenkou. 481, 81. Tady je tabulka předpokládaných výher. Prohlédněte si, zdali některá z nich není právě ta vaše. Každopádně někdo z vás vyhrává téměř 70 tisíc korun. Velká gratulace. Další euromiliony tady budou opět v sobotu. A v jackpotu 71 milionů 500 tisíc korun. Saďte si a hezký večer.